Každopádně zdravím dámy a pánové u tohohle krátkého informačního videa, ve kterém se chci pobavit, proč vlastně někdy točím videa vlastně bez mikrofonu. Je to z toho důvodu, že někdy mám prostě náladu si zapnout třeba Wolfensteina a prostě, že jo, s kamerou, teda bez kamery bych ho hrát nemohl. Tak to prostě někdy zapnu prostě bez mikráku, protože třeba chci si zahrát danou hru, ale nemám prostě, nebo nechce se mi mluvit. Nebo nemám chuť si úplně zrovna povídat, nebo prostě kecnu, je třeba půlnoc, že jo, tak nechci tady začít řvát přes půl baráku, že čau lidi, vítejte u dalšího videa a takhle. Takže, tak no. Takže proto někdy točím videa bez mikrofonu. A tak. Takže díky, že jste zkoukli tohle kratší informační videjko a snad už se brzy uvidíme u nějakýho herního videa. Takže zatím nazdar.